G mám málo, no. Ale mně to stačí, tolik G. A bronzu. Toho mám celkem taky dost, no. A potřebuji víc G. Aspoň ještě 2 G, abych měl 2. Určitě mě jednoho dne překvapíš. 3. A já už bych to ukončil pro dnešek. Říkám trik, vy to máte asi na zetku nebo na něče. Takhle se vám to nabíhá. Zmačkněte třeba Z, mačkejte furt Z. Ono se vám to rovnou vezme. Já to mám třeba na R, já jsem si to nastavil na R, takže to je nejchytřejší jenom